První filmovou roli měl v Rebelech, ale asi nejvíc ho proslavila ta v účastnicích zájezdu. Není však hercem jedné role. Velmi zásadní postavu hraje v legendárním seriálu Vyprávěj, ale hraje i v muzikálech a činoherních představeních. Několik let strávil za barem a taky vystřídal 13 profesí. Hostem Face to Face je herec Jaromír Nosek. Míro, ahoj. Ahoj, dobrý den. ty jsi opravdu herec velmi pestrých rolí, velmi širokýho Zvaz, rozpoložení. Zvláštní spektrum, ano. Ano, no. tak co nejvíc tě bere? Je to komedie, je to drama? Ne, tak mě asi samozřejmě jako každého herce baví nejvíc uh, něco dramatického, jo, něco prostě, co má nějakou podstatu. Sranda je dobrá, blbě se vyrábí, ale, <laughs> ale uh, je to takový, že člověk se zasměje a dobrý. Já mám radši, když to je nějak zapamatovatelný, nebo že u těch charakterních rolí se ten herec něco často přiučí, takže to mě baví asi nejvíc, A no. když se třeba můžeš na tom vyřádit, když můžeš no, ze sebe udělat nějaký promiň, blbečka nebo někoho? No jasně no, jo? no jasně no. Jo? no. máme takový představení, vří, vřeznický, mm -hmm. to se jmenuje Scott Ahem, je to právě jedna z mála mých už vážných rolí, protože člověk, když je na volné noze, tak mu ty Dramatický role odcházejí, protože doba je taková, že se na to moc nechodí, takže ty hmm. zájezdovky jsou spíš komedie. No a tohle, si můžu malinko napomalovat, tak jasně. je to 19. října to hrajeme, v řeznický a je to, myslím, povedený. Není to zase až tak dlouhý a nehraje tam tak moc lidí, aby se to nedalo ukoukat. Jmenuje se to Scott Ahem a je to o Scottovi Fitzgeraldovi a Ernestovi Hemingwayovi. Hmm. Hrajeme to s Míšou Slaným která to má taky roli takovou. Takže tam zvu. Tak krásný. No, jak jsi říkal, lidi tě ale více asi vnímají jako komika, komediálního herce. Můžeš si za to svým způsobem sám, nebo to tak přišlo? Ne, to se hmm. tak jako děje, to člověk si nevybírá. Ono to pořád vypadá u těch herců, že máme doma hrozně scénářů, že to přejazujeme lopatama a pak ty peníze taky potom následně. <laughs> ale není to tak, no, no ty věci tak vypadají. Takže. E já to mám teda většinou, tak většinou, takže pokud to není něco ultra jako hloupýho, tak to všechno beru. Všechno bereš? No jasně. Mm -hmm. Tak protože člověk nikdy neví, že vždycky je vždycky chvilku v kurzu, pak zasne, tak prostě je to takový. Proč to jako příležitost? No jasně, no jasně. Nejsi takový ten herec, který jako odmítá rolu, háže ne, ne, do koše. <laughs> no, jako vždycky se s tím dá něco dělat, jako po to, jak to ten člověk taky zahraje, že, že jo? No, no, no jasně. No. Já vím, že samozřejmě legendární účastníci zájezdu uplynulo 17 let, když se takhle zpátky podíváš. Jak vzpomínáš na to natáčení? A vůbec jakou já představu? Hlavně, já jako hlavně už se zpátky dívat moc nechci, protože tak se, se na, mě na to pořád každý no, jasně. No to vždycky jako, Teď zrovna bude 26. 7. Pádu Honzy Dětka, tak zase to bylo takový <laughs> v účastnicích celý, jo, že to je jako vzpomínka, je to pěkná, ale prostě být 20 let teple je takový už, <laughs> už to je takový jakoby. Uh, vlastně ne, že by to bylo nepříjemný, ale je to jako, když si člověka někdo někdo spojí s jednou rolí je to hmm. furt do kolečka víš, takže bylo to fajn, ale už to. A no, spíš doldosti. šlo o ty, o ty lidi, třeba i ta filová, Štěpánková, a další. Jo, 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 to, je, no. to, je, to, je, to, je, to bylo samozřejmě, ta parta byla dobrá, akorát, já už jsem to moc krát říkal, on to natáčení vypadalo, že jsme někde byli u Moře, mm. ale my jsme tam byli opravdu jenom, někdo tam byl dva dny, někdo tři dny, ale jinak furt jsme pendlovali tam a zpátky, takže ani toho jako nějakého sociálního života mezi těma hercema, mezi tím natáčením moc nebylo, jenom u toho natáčení. Ale bylo to hrozně fajn, to je pravda. Ty jsi říkal, že tě, ano, 20 let teplej, že tě to zaškatulkovalo. Mrzelo tě to ve výsledku potom? Ne, já jsem říkal... Že jste tak... byli tak, přesvědčiví s tím Adrianem No to je jako, to je jediný, co se si Takže herecky říká, dobrý. <laughs> herecky dobrý, ale pak taky bylo hrozně pozvánek na rande a to už tak dobrý není. A je, je. <laughs> No, ale, ale jako, uh, hele, já znám prostě kluky, který, Říkali, že by to v životě nehráli, jo. ale mi to prostě přijde jedno, jestli to máš, jestli máš rád starou bábu nebo někoho, kdo je homosexuál, tak je to furt nějaká výzva, nějaká challenge, takže je to pořád hraní nějaký, no, takže dobrý. No ty s těma věc věcma tohoto typu máš malinko zkušenosti, protože třeba Kvítek Mandragory, že jo, tam se převlíkal do no, do, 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 do ženské role, tak je to moc nemine. Jo, jo, vlastně tady byla Derniera v Praze a mm. e, Sagvan se svým týmem nějak to chtějí zrezerekovat a s panem Balášem, takže jsme měli hrozně zkoušek e, vlastně před prázdninama, přejmenovalo se to na sladký mámení, tuším snad, mm. jo, dobře, mm. ano, určitě, mm. a měli bychom to hrát v Brně v centru, tak na podzim, tak jsme zvědaví, Uh, jak to bude. No. A budeš ve stejné roli? Budu ve stejné roli, na půl člověk, na půl žena. A, a to, ale tak tady je to, že, že to je jako taky taková sranda. No. Hlavně, jako ty si říkal, že uh, hraju v těch muzikálech, mm. jo, tak vlastně na to úplně není pravda. Mm. Já jsem vlastně v žádném muzikálu nikdy nehrál. To jsou všechno písničká, ale bych řekl tak. Jo, hmm, protože dobře. to jsou prostě z hmm. písniček Neckáře, Mídlový princ, co jsme hráli, nebo toho taky budeme hrát v, Brně v lednu. A nebo to je ten kvítek Madragory, ale je to sladký z těch písniček Heleny Modráčkovy, takže to nejsou takový ty jakoby echt muzikály no, jasne, zase. zase a nebo nejde. jsem hrál třeba v času růží, což byly zase z písniček Lagota, takže já jsem pí písnička lobý herec, ale jinak samozřejmě hlavní doména je ta činohra. No, a ti rebelové na začátku. No, no ty rebelové, To se taky jmenuje písničkový retrofilm, to se nenamenuje hmm. muzikál. No, hmm. a taky jsem to hrál v divadelní verzi vlastně na Broadway si dávno. Hmm. No, to už je 23 roku, to je strašné. To naskutečně, jak no. to letí. Stále česká televize reprizuje Vyprávěji. Hmm. Tvoje role je v podstatě geniální, protože fakt jako, myslím, že z toho co si hrál, tak ty lidi vnímají pak to herectví, protože tam hraješ toho chartistu, že jo? Mm, mm, mm. Jak se ti tohle stvárňovalo? Tohle stvárňoval? se mě hrálo teda moc dobře, protože jsem to vždycky poslouchal od našich doma, mm -hmm. ty, ty antikomůřský uh, řeči. A uh, hlavně to bylo fakt jako že to bylo super, že to nebylo jenom jako legrační, hmm. nebo že vymyklý nějak, ale že to bylo potřeba jakoby odehrát na tom aparátu. Já tuším, že to je od roku 64 do roku 2005, myslím, a tak to bylo moc, moc fajn, jakoby zkušenost a hraní. Samozřejmě je to takový jako legrační, že vlastně, když se člověk vidí s odstupem času, tak Taková zajímavá věc, že jak, jak třeba máš nějaký projekt, kde ne úplně každýho znáš toho člověka, ale jak se to vygeneruje potom po čase, tak vlastně to vyprávějí dneska, když, když to náhodou vidím, uh, že prostě na to běží nějaká ukázka, tak vlastně ty herce úplně jako všechny znáš, že to vypadá, mm -hmm. že to je jako naštípaný nějakým známejma lidma, no, ale skvěle. třeba po ono půlka jich třeba nebyla známý Aha. úplně, ale no. že se to tak vygeneruje časem, že se stanou známejma, což je dobře. No, ale zpátky k tomu, že to bylo fakt hrozně příjemný, jak potkání se pro mě s nějakýma bardama, s panem Brzo Bohatým, s jinou divíškou, nebo se Sváťou Skopalem. Taky vůbec, že to bylo štěstí na tu roli vůbec, že prostě hmm. o očem, očem, že bylo co hrát, hmm. což bylo jako, to bylo fakt, to mám rád, no. A bylo to točený jako takovou, jakoby filmově trošku, nebylo to tak jako ne nekonečný prudérní seriál, ale fakt, že to bude i edukativní, že tam člověk něco dozví a tak. No. Říkám tomu syndrom čtenářského denníku, že ne, nemusíš číst, stačí se podívat. A když tam vlastně tu roli, když si tak vezmu, stvárňuješ roli, která si od těch komunistů, od toho bývalého režimu, užila nejvíc, takzvaně, hmm. protože opravdu tě tam i tak zapravdu. No právě, ale bylo třeba něco v rámci toho natáčení, kdy ti jako zatrdlo, kde jsi uvědomil, že takhle to fakt bylo, že si jakoby vnitřně třeba dostal stres? No, stát... jakoby vlastně ani ne, protože, hmm. protože tuhle tu blízkou minulost člověk docela zná, pořád hmm. vlastně potom po té revoluci nebo nějakých 11. době, tak se dost jako výrazně to připomínalo, co se dělo jako za věci. Jo. A i jsem načítal nějakou knížku Luster pro papeže, která je o politických vězních, mm -hmm. jako kdyby jsme nebyli v téhle ulici zrovna. A <laughs> e, takže, takže člověk o tom měl ponětí, takže jakoby při tom samotném natáčení, tam je spousta kabelů, spousta lidí a spousta věcí, takže to tě jako, e, nějak jako to na tebe nepadne, jo. Protože to znáš, jo. Asi kdybych byl úplně neznalec toho a, mm -hmm. a teď se do toho začet, tak by to bylo hrozný, ale to ne, no, to prostě jenom spíš člověk to chtěl jako hezky zahrát, aby bylo jasný, jak to tenkrát bylo. Prostě. Bylo něco sakra těžký na tom? Jo, těžký bylo třeba pro mě samozřejmě, no já nevím, myslím, že tam zpívám písničku Bratříčku zavírej vrátka mm -hmm. u úmrtí uh, Jana Palacha a tak to jsou takové jako věci, že ty víš, že to bude zaznamenaný do smrti, jestli to dobře zaspíváš. jestli to není ostuda, že to zpívá ten kryl a tohle, tak to jsou takové jakoby... To no, ale snad to někdo dobře nastříhal, tak to dopadlo dobře, Díváš se sám na sebe? Dívám se na sebe jenom... Uh, ze jenom, důvodů. Ze důvodů, ano, no. Jestli to jako dopadlo dobře, nebo ne. Uh, let, kdy to neukoukám a říkám si, to není dobrý. Ale ono to prostě člověk se na sebe nerad koukám, pokud teda není e egocentrický narcista. A, uh, ale jakože vlastně... Já vždycky se snažím se na sebe nekoukat jako na sebe, ale jako na někoho jiného, hmm. abych zjistil, si to dělám dobře podle mého svědomí, nebo jak to vypadá, jestli to není debilní nějaký a to. Takže tak, no. Ale na druhou stranu spoustu věcí, co jsem kdy točil, tak jsem vůbec neviděl vlastně nikdy. Ani. Když se ještě vrátím k tomu vyprávě, vnímáš to, já vím, že to je možná takové jako, takový patos, ale vnímáš to, že ten seriál byl, byl a vlastně je a stárne, takže zraje fakt geniální, protože propojit. Tu dobu a vůbec všechny ty rekvizity. A mm. Všecko vlastně. Mně se tam líbil takový trik, který prostě podle mě jako by si člověk ani neuvědomí, ale nám říkali, když jsme to točili, vlastně Ruda Merkner, co to psal a ten jeho tým, že jako nějakým gerlovým způsobem ono to jako si teď nežím, že to zní divně takhle už do těch yes. ale <laughs> uh, že v podstatě, když si všimneš, tak ono kdybychom měli nějakým reálným časem mít líčení. Podle toho, jak stárneme, tak jsme jako, to nejde, my tam máme rozptyl třeba 20 let, byť je to prostě 40 let, jo. Mm. že on vlastně chtěl, aby to byla nějaká, nějaká rodina třeba o základních 12 lidech, kteří jako by úplně jako nestárnou, jo. Je, mm. proto říkáme mm. ty simsni, což vypadá to jako dementní srovnání, jo. Ale, ale čistě jenom principiálně, že prostě vlastně, abys viděl tu rodinu, že vypadá skoro stejně furt. Mm. A jenom se mění okolnosti a doba, protože kdyby jsme s nimi šli jako, jako v dynastii, nebo v ne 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 nějakém seriálu, tak by to moc nefungovalo. Proto, proto vlastně v, v roce, já nevím, kdyby jsme měli být úplně struklí tak máme kotlety a trošku prošedílí je, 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 je. jenom že jako stárneme oproti tomu reálnému času trošku jinak, Aha. aby jsi prostě viděl furt jako nějak podobně ty lidi. A jenom se mění ty věci kolem nich, takže i tohle třeba bylo zajímavé. A samozřejmě pro, pro rekvizitáře určitých 40 let to nebylo tak těžký, protože byla jedna žehlička, jeden mixér a, a ten styl podobný no, no jasně no. a bylo to jako to, ale uh, je to fakt taková jako studnice toho, co se, když už se něco změnilo, co se změnilo, jak se to změnilo, prostě je to takový jakoby uh, je kulturně umělecky, architektonicky, ve sportu, ve všem, že prostě jsou to takové dějiny v kostce, no je to, je to, je to hezký. A pro ty mladý možná jako snesitelně koukatelný No když to říkám, to je ten princip no, no, toho čtenářského no, no, no. denníku. Jo. Mě prostě jsem si myslel, že jako nějaká moje klientela fanoušků mizí závratně s věkem, ale teď prostě mě, mě prostě potkává spousta jakoby, lidí, které mě třeba 14 roků a říkají mě dobrý den, vyprávě a já na to koukám jako blázen. Hmm. A asi to jsou pravděpodobně lidi, který matky a tátové odvedli od svých tabletů a donutili se podívat na něco, kde ty tátové a matky žili. Hmm. Jo, takže Hmm. Prostě v tom to je jako fajn a proto to i jako drží nějaký úspěch pořád, no, myslím. Ty jsi hodně zaměstnaný, vytížený herec. času se byl asi ve 13 inscenacích v 11 no, dílnách. No, no, uh, dá se to zvládnout, stihnout jako se zdravým rozumem? <laughs> dá, protože zase, zase všechno to tak jakoby vypadá, jo. Ale ono, uh, jakože hraješ, já fakt jsem hrál asi ve 12 divadlech nebo v kolika najednou, ale třeba ta jedna inscenace se hrála jednou za tři měsíce, jo? Mm. nebo takže ono to vypadá, ale není to. Mýval jsem nějakých 21 představení za měsíc, teď jich mám 15 třeba, mm. jo, a jsou to prostě jako divadla, že něco se hraje mí něco víc, pak prostě třeba tyhle ty písničkály se hrajou v nějakých blocích, jenom Třeba na podzim, pak za půl hmm. roku ne, takže prostě to penzum těch divadel je nějaký, ale není to, e, jako by se člověk zbláznil. Jo. Víceméně pořád ti zbývá čas ještě jako dělat nějaké věci, které tě baví okolo, které jsou jiné. Takže třeba režíroval jsem nějakou hru hmm. pár let zpátky, nebo. Klip jsem režíroval, teď jsem točil klip, to si můžu zmínit, no, tak, protože, protože je signifikantní, že to křeslo, na kterém sedíš, tak to bylo vlastně doména toho klipu. Jo. A pro koho byl ten klip? To byl klip, který byl pro Mařenku Marii Svobodovou, která má takový jakoby nickname, nebo když zpívá, tak se jmenuje Mary je. A ten klip se jmenuje l.ego, ona si je taková. tečková, <laughs> a, a, Takže l.ego a je to vlastně. Na parafrázi na Lega, kde se zpívá o Egu, prostě, mm -hmm. jo, že prostě chlapci moci neumějí poradit s Egem a pak ty dámy zlobějí. A takže jsme to tak jako vymýšleli s režisérem Michalem Skořepou, ještě tak, že vlastně je to, uh, že já a ta Marie jsme prostě postavy z toho Lega, ty panáčci, ale proměňují se v ty reální postavy prostě a, a se hrají s nimi nějakou věc. jo, Takže Marie Lego premiéra byla, tuším, 13. 9 můžou se lidi mrknout na YouTube. Je to pěkný a barevný, protože a ten se je to je přeslem. Je to se žlutým křeslem uprostřed, který zapučil Filip Cíl, děkujeme. Tak. Když jsme se bavili o tom počtu představení a divadel, máš pocit, jako řada tvých kolegů, že český herec je trochu štváč, že opravdu jako v zahraničí máš třeba jednu seriálovou roli a seš třeba fangažma, nebo máš jedno divadlo a vlastně Dá ti to, to co ty potřebuješ za ten měsíc, co si budeme povídat. To jo, jo ale tady uh, trošku bych malinko jenom rozporoval. Samozřejmě, jedna věc je ta, že přímo úměrně k tomu, jak se zdražují rohliky, tak nestoupají honoráře. <laughs> naopak klesají, což je teda pro mě úplně bizární, že vlastně natáčení, uh, samozřejmě je to produkce od produkce, jo, ale vlastně třeba ty honoráře jsou až někdy třeba o třetinu menší, než bývávaly jo, mm. neříkám, že jsou malý u toho natáčení, jo. to natáčení mm. je vždycky taková injekce oproti těm jiným věcem, ale um, za A je to, je to, že ten herec jakoby štváče tak, jak se nechá, nebo mm jak je úspěšný nebo není. Sám to vidíš, že skončí jeden seriál a celá ta parta prolne do dalšího seriálu novýho, což pro mě je absolutně jako neakceptovatelný, vůbec tomu nerozumím, co to je jako za blázinec, že ta postava včera se jmenovala Jirka a dneska se jmenuje Pavlik a hraje zase něco trochu podobného z jiného prostředí. Takže vlastně trošku mi to přijde, že ta eroze vkusu nebo ta devalvace toho hraní jako takového, jak už předkládáním lidem stupidních programů, tak, tak neustále prostě rotace stejných herců, dejme tomu těch seriálových herců, je to úplně tristní. U těch filmových ano, chápu to, že to je třeba pět hereček a pět herců, který natočí 15 komedí do roka a ve všech hrajou ty samý. Hmm. Rozumím, že byl menších Bláha, Sovák, Libíček, ale myslím si, že, to, že těch herců kdysi bylo jakoby 100 a my máme pocit, že jich je 6. Hmm. Což mě jako, což mě bere hrozně práci dalším lidem, těm hercům to nevadí, myslím si, že nevyhnutelně to spěje k tomu, že se to, že to vyčpěje, že už jako ty lidi je, je, ten herec třeba nebude bavit po pěti letech, hmm, jo? a pak zase, no. jo, a ty herci často, často mám pocit, nemyslej tady na to, že, že jako seš najednou v kurzu a pak najednou ne, vždycky to bylo, pamatuju, že, ten herec byl třeba pět let frčel, že byl úplně ve všem a pak najednou zmizel. Úplně. Mm -hmm. U těch seriálů je to ještě dramatičtější, že tam ty lidi si asi podle mě neuvědomují, nebo samozřejmě si to uvědomují, jenom je potřeba vyndat z toho nějaký peníze asi, ale že e, vlastně e, u těch seriálů, když tě někdo vypíš nebo zmizíš a už se ti to jako nepovede zase naskočit do dalšího seriálu, tak zmizíš na věky. Mm. Jo. Takže to je potom na každýho věc prostě, jak, jak si to tato. myslím si, že by se s tím mělo šetřit, jako jak z té produkční strany, tak z té herecký, že nad tím nějakým způsobem víc přemýšlet, a aby to bylo barevnější, aby taky hráli jiní lidi, kterých šikovných je hrozně. A tady je problém ještě u nás, že spousta krát se plete, že kdo je známý, tak ten je dobrý. Mm -hmm. A ono to je tak, jako bych řekl, až ze 70%, to vůbec není pravda. Takhle není, no. no, jasný, Takže no. Tak. Co říkáš? Zvážněli trošku. Ne, říká. ale, trošky, ale to mě zajímá. Ne, ale co říkáš třeba na takový ten úzus a vlastně začalo se to praktikovat, že se obsazují seriály podle toho, kolik máš followerů na Instagramu? Tak tohle je pro mě, že to bychom už mohli si vzít balíček na zvracení teďka, protože to je jakoby samozřejmě úplně úlet. Jako. Dřív to bylo aspoň jako, že Uh, kolik máš sklídnutí na YouTube, jo? že to ještě může být kreativní. Teď jako je to prostě, uh, dal jsem si ráno kafe, vidělo mě hodně lidí, tak budu točit seriál. je to nějaký rating téhletí doby? Uh, za mě absolutně ne, je to úplně to tu to tu profesi, je to tu profesi že? prostě je to úplně, jde to někam, kam... A... Ale znova říkám, jo, prostě ta, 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 ta výchova toho diváka byla přes 20 let prostě mu tak jako dávat ty stupidní seriály, že, že on už jako mu to nevadí, jo. Samozřejmě, hmm, stačí málo. M, samozřejmě v našich sociálních bublinách jako m, asi nebudeme sedět v hospodě a povídat si o novém seriálu z historicko-nehistorického prostředí, ale e, prostě spousta lidí, který by dřív řeklo, že se na to vůbec nikdy nepodívá, tak jsou skalními diváky tohohle, je to prostě naše mámy, který dřív by řekli, co to je za blbost, tak ti dneska řeknou, ulice je trošku lepší než ordinace. Nebo obráceně, je to prostě je to bizár, protože to takhle vychováváš. Nic hmm. jiného není, tak prostě to je takhle. No. Je co to ty prostě... nepřemýšlel že by si učil herectví? To jsem i přemýšlel, ale to, to spíš by musel někdo to po mně chtít, ale bavilo by mě jako něco někomu předat. sdělovat, předat, ale zase e, vždycky tohle je takový ošemetný, že pak to může trošku vypadat, že ten člověk je arrogantní blbec, který by chtěl <laughs> lidem říct, jak se hraje, jo, takže prostě spíš jenom by mě to bavilo nějaká takováhle práce, asi třeba i formou nějakého workshopu nebo něco. Hmm. A co mi a dubbing? Měna seka dubbing uh, bylo velmi dlouho uh, takové jako skryté nepřátelství, ale spíš jako ten dubbing je taky těžký se tam jako vůbec dostat do toho dubbingu, ale potom, potom si mě někde objevil Zdenek Štěpán uh, v české televizi, tak mě zval občas na ty dubbingy, bylo to takový smutný, že vlastně vždycky zvukař jsem slyšel, jak v té kabině říká, je, pan Nosek, tak to nestihnu nakoupit dneska. <laughs> A, protože prostě já jsem moc nepochopil, že tam je tolik proměných, jako je kód, angličtina, do toho čeština, do toho ten jiný hlas, slyšíš už v angličtině, i v češtině třeba moc věcí, prostě na mě to jako ukoukat. A já jsem měl touhu v tom dubingu jakoby z, z prostě řečeno hrát trošku, jo. Což se tam úplně při té rychlosti nehodí, což je zase taky taková devaluace trošku, ale dobře. No ale e, nějakým způsobem e, teďka si mě našli ve Virtual Studio na, na Smíchově. A, a m, furt, tam je to jako vlastně dobrý, že to je furt jako formou castingu, jo? že oni mm -hmm. si tě pozvou na casting, vyhraješ, nevyhraješ, já samozřejmě nevidím do toho zákulisí, jo? Aby, jestli nás v tom castingu je 15 nebo jsem tam sám a jenom to můžu projít nějakou schvalovačkou, <laughs> yes, prostě jo. někde třeba z Ameriky, protože tam dělají Marvelovské mm -hmm. věci a tohle. No a tak tam docela, jakoby, neříkám, že bych tam docházel denně, ale nějak až zázračně na to, jak jsem si myslel, že mi to nejde, tak, tak tam chodím, tam se to dělá velice, jakoby, pomalu a dogmaticky, takže se to člověk strašně moc se toho naučí navíc a to mě baví dost, no. A pak mm -hmm. koukám, že vlastně já tam vždycky jdu něco nadobovat a pak zjistím, že to je něco, co třeba jako i dobrýho, <laughs> Takže si říkám, že to, je, že to je fajn, tak jsem za to rád. Když že s menším ten... očekáváním a pak ja, to vyjde. Tak, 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 no, no. Ty jsi před lety v nějakým rozhovoru přiznal, že jsi naletěl, že jsi přišel o docela dost jo, peněz. Jo, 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 tak no. to stále trvá, nebo to už trvá, se to, srovnalo? to stále trvá, no, to je nekonečný příběh. Bylo to spoustu peněz, to stále trvá. Teď by se mi docela hodili, musím říct. no. A jako je to prostě to nějaká zpátky třeba. A ten film vznikl? Ten film vznikl, ale byl producentsky špatně udělaný, takže ho vidělo mm. hrozně málo lidí. A můžeme se, říct, jak se jmenovalo? Jmenovalo se zpěř. to Daria, já myslím, že ten okay. film je dobrý. Není tam teda úplně jakoby by šikovný střih, jak bych si představoval, ale to je prostě tak, když někdo přebere po někom něco, mm, to mm. tomu úplně přesně nerozumí, jak to bylo, jak to vznikalo, co tam má být. Takže to je vlastně moje jediná hlavní role, tak to jsem byl rád, to dopadlo takhle, e, možná to nějakým mrakem nade mnou, nevím. A e, jakoby prostě samozřejmě ten únik těch peněz byl hrozný. já jsem ty mm. peníze nepůjčoval jakoby do toho filmu, že bych na tom chtěl vydělat, nebo že by to mělo být, že, investice nějaká, nějaká, investice, mm. která mm. se mm. pak vyrentí nějak, ale půjčoval jsem je přímo tomu, člověku, s kterým jsem tenkrát bydlel a který vlastně byl spolurežisér, napsal tu věc a produkoval ji, a bylo to taková půjčka jakoby jemu přímo, jo? Mm. že prostě jakoby, ano, bylo to do toho filmu, ale bylo to tady osoba, máš kámo, osoba, osobě. o sobě a mm. nikdo vzniklo z toho, že osoba zmizela a peníze se nevrátily. Takže to z toho nějak tahám a vrátilo se hrozně malinko. V poměru fakt jako, no, málo hrozně, nějakých třeba 15% asi, jo. což při inflaci 17% vlastně se nevrátilo nic, takže, takže, člověk musel zase znova, ale aspoň má člověk čas zjistit, že ho nemůžou zkazit peníze, protože nemá, takže tak. No. Máš tady ambice režírovat nebo pouštět se do podobných projektů dál, potom po tyhle zkušenosti? Jo, jo, ale tak tohle nebylo, to, tohle prostě se to jako podělalo jako z několika mm. stran, mm. to nebylo, že by to byl projekt, který je jakoby hnusný, nepovedce, tam prostě to byla koprodukce, byly tam i americký herec, polský herec, prostě Janička Šulcová z té české strany, která mi hrála mámu, která byla výborná, a takže ten, ten film je jako dobrý, ale prostě tím, že neměl žádný promo, žádnou propagaci, žádný PR, tak prostě šel úplně do kytek nic. No. Miro, jaký jsi měl dětství? <laughs> jaký jsi měl dětství? Hezký, dobrý, přísný. Jo. No. no, což jsi bylo potřeba... jedináček, nebo? Ne, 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 mám sestru ještě mm -hmm. starší. Ale dětství bylo dobrý, jakoby na to, že jsme Žili za je tak to, tak to bylo fajn. Takže my ještě... děti jsme to vnímali jinak, že jo, Bez No, no, no vlastně. já měl ještě ruštinu v páté no. takže, ale pak už naštěstí no, no. naše ruštinářka se stala němčinářkou, angličtinářkou, no, tak podobně. Takže... No, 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 no. Ale dětství dobrý, no. Já jsem byl teda jakoby hodně nemocnej, ale nějak si to matně pamatuju, že že jsem sice byl furt v nějakých lázních, ale vlastně to bylo v pohodě. Naučili mě dobrý den, děkuji, prosím, a to asi je takový základ do života. No já se ptám proto, protože taky jsi někde zmiňoval, že máš nějaký jistý noční můry, spánkový paralýzy. Jo, Jestli jo. někde něco z toho dětství ne, ale to, vystrašil? podle mě, to podle mě s tím nemá nic společného. <laughs> ano, syndrom staré červenice, ale což je spánková paralýza, ale jako vlastně od té doby, co jsem zjistil, že to je spánková paralýza, tak už to nemám. Ale není to podle mě nic, jakoby, měl jsem, když jsem byl malý, spíš když jsem byl malý a stalo se mi to, tak ono to, co, co to stalo třeba jednou za dva roky, hmm. tak byl vyděšený, co to je, že jo. Nejdřív jsem měl strach, pak si myslel, že jsi vyvolený, pak si zjistil, že to je prachu většina spanková paralýza. A to no, ale myslím si, že to není jako kód, že bych byl z nějaký vyděšený z, z nějakých věcí z dětství. To ne, to ne. Tak máš obsedantně kompulzivní poruchu. To mám taky no, ale teď kterou myslíme? No tak jako to jako, že srovnáváš ty věci. Se divím, že ještě nepřesrovnáváváš tady. A to já jste jako by tak, to není žádná viněta, že jo? Jo, je tady, aha, dobrý, tak jo, tak to, to takhle. Ne, tak já, já, jsem, já jsem pořád Takže Jo, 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 ale to jsem no, to, to je obses, no, trošku. U. Ale řekl bych tak, že, že, takhle, že množina mých observativně kompulzivních poruch není jakoby nemoc, protože dovedu ty věci i nedělat. Aha. Což jakoby, kdyby to byla opravdu obsese, tak člověk to musí dělat, nepomůže si, se, nebo se podřeže, ale mám jako různý, no. Rovnám furt něco, občas si poskočím na <laughs> to je. nebo musím přijít stejným vchodem, Chodem, co jsem tím, vyšel tím, tím, tím. a to, no ještě nějakou neodhalenou asi, zrovna se tak jako propoju, asi jich tam bude jakoby hodně, no, no. ten pořádek to je, to je trošku to je trošku mordor, tam jsem jako obsedantní dost, no ale, co, by kdo za ta, co, by za to, jaká jiná partnerka třeba dala, že? kdyby tebe měla no, doma? No protože... a já jsem vždycky měl smůlu na ty holky, že vlastně oni to nedělali a právě si mnuli ruce, že já to dělám, ale mě to pak jako trošku i nasírá, že prostě dostanu pocit, že to dělám všechno já a není to kvůli tomu, že jsem nemocný, ale že jsem blbej třeba. <laughs> <laughs> takže, takže jako tak. Ještě máš doma 140 květin? Mám no, mám, mám no. To musí být masakr. Mám no, teď jsem zjistil, tak máš ne... velký byt. <laughs> Asi s... To metrů. Tak to je, tak to se rozhodne. No, ale s těma kitkama už to je třeba 80. Ale, <laughs> e, no, prostě, e, musím to asi nějak pošetřit, ona ta každá kytka chce něco jiného, no to i zabírá čas trošku. A hlavně je problém potom s té terasy to narvat do toho bytu, jo, na tu zimu. Tak to je to. Ale zase včera jsem koukal na počasí a zjistilo se, že zimy už nebudou žádný, to možná, možná to říkám na balkoně, no. Takže, no. třeba potřebuješ také na díl odjet. Tak mám souseda, který má jako původně... rozpis, co kde jak. Ne, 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 ne. soused to je tak, to se dělá takže ty potřebuješ toho souseda nakazit tímhle koníčkem, Aha. jo. Takže myslím si, že soused, který začínal na jedné kitce, tak uh, už je na tom tak třetinově jako já. Takže víceméně poprvé, když jsem mě o kitky staral, když jsem byl někde pryč, tak to byl takový disaster. Ale už po druhý vlastně jsem dostal pocit, že těm kitkám se daří líp, než kdybych se o ně staral já. Takže tohle je dobrý, tohle je hájený, jo. hlavně ne, nestěhovat se jinam. <laughs> jo, tak no, třeba no, no, do menšího, nebo... No, nebo někam, kde není soused, který tomu rozumí, takhle to myslím, No co tě, to, co tě to dává, nebo kde se to vzalo, že miluješ takhle kitky To není úplně běžný. Tak, to je trošičku vypadá to, vypadá to trošku účastníkově, ale ne. Je to, že to, že to vím, že prostě táta měl, vždycky jsme měli doma kitky a ryby akvarijní. Takže já mám tři akvária a ty kitky Tři akvária Jedno takový malinký, pak jedno mořský a jedno takový střední ještě. A vlastně já jsem strašně moc cestoval ty kytky jsou pro mě jako zázrační, prostě co to je za entitu vůbec, jak to mm -hmm. roste, co to dělá, mm -hmm. jak musíš k tomu být trpělivý, jak to funguje, že jsem o tom hodně čet. A je to prostě pro mě, když se pak kolem toho covidu už úplně přestalo cestovat, že bylo to embargo, tak, tak vlastně já jsem si tu džungli udělal jako doma prostě, no. Jsem tak obložil ty akvary a těma kytkama všude a prostě je to nějaký druh klidu, nějaký druh zodpovědnosti a trpělivosti, takže prostě i to je z těchto důvodů, nehledě na to, že to je pěkný a že každá ta kytka potřebuje něco jiného a že to je hezký se tím zabývat, zkoumat to, chodit s těma kytkama po bytě, zjistit, že přesně tam, kde ta kytka se ti strašně nehodí, tak se jí nejlíp daří a musíš ji tam nechat a tak. Tak pohled do zeleně uklidňuje, prej? Jo, to je ono. Jsi zmínil covid, tam si uh, vystřídal různý profese, mm, mm. jak vzpomínáš na tu dobu? Pominu to, že se nedalo hrát a tak dále, ale jako ty mm. tvoje zážitky? Je to, já se pamatuju, že to bylo vlastně, že uh, se nějak řeklo konec, všim, hmm. že byl březen, mm -hmm. už to nepamatuju, tak jako ty jsi vlastně řekl, Já odpadlo mě představení, to, to je dobrý. A z začátku to ten jako herec jako nepochopil úplně, takže jako nehrál, najednou nic prostě. Takže si jste jako vyčistil fotky v kompu a dělal si tyhle ty věci, uklidil si zbyt, pokud se nás obsesy ostříhal skytky trošku a tak. No a pak ti najednou došlo, že to jako je takhle dál, že to bude. Takže přišlo fakturační období nula, druhý fakturační období nula, teď myslím měsíčně. No a tak směl měl volbu jako co dělat a jestli začít pracovat nebo protože protože ten, jakoby ze začátku fakt ten čas ještě s nějaký kačky měl a ten čas byl jakoby vlastně dobrý, že neříkám, že jsi odpočinul, ale měl si čas si srovnat ty svoje věci, hmm. jako dojít jako do banky, na poštu, tohle, to bla, bla, bla. S rouškou. S rouškou, hezky, no, <laughs> ušitou domácky, která pak se zase zakázala, že to je blbost. No, ale uh, pak nevyhnutelně přišla chvíle, kdy jsi zjistil, že teda nemáš práci. No a mohl si vybrat, jako jestli teda budeš brečet, anebo půjdeš do práce. Pak byla ta doba, kdy ty lidi obecně na ty herce byly nasraný strašně, hmm. že jsme pro ně byli najednou, jsme zjistili, že jsme plebs úplně, hmm. že zpěváci, herci, sportovci, že jsou Tych k samí, kteří chodili do těch rivadě, no no no, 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 jako no, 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 no mě to uh, samozřejmě svým způsobem hrozně nasíralo a zároveň mě to mrzelo, protože si člověk říkal, aha, tak, tak na co tedy jsme. Takže jsme tenkrát s radostí říkali, tak uh, rozkopej pod rádio a pískej si v autě a zahoď televizi, když teda jsme takovýhle k ničemu. No a když jsi začal chodit k té lopatě, tak ty, ty reporty na to byly, že už teda ne, táhni k lopatě, ale bylo to, tak jsi to zkusil, to je, věď. a mě to přišlo hrozně stupidní, proto i z tohohle důvodu jsem uh, prostě dělal všechny ty práce a i z toho důvodu jsem byl vlastně ve výměně manželek, že jsem chtěl, hmm. aby bylo vidět, že prostě člověk chodí do jiný práce, což se úplně moc nepovedlo, protože to vysílali ne ten rok, ale až za další rok někdy úplně jindy, takže to bylo úplně k ničemu. No a no, takže to byl i ten důvod a za B, že člověk jako není z podstaty línej, pokud není zrovna nějaký lenoch extrémní, takže jsem to dělal i rád jako normálně. Druhá věc byla, že to bylo, nebo třetí věc, že to bylo i jako by člověk, že si uvědomil, že což je takový divný algoritmus, ale my prostě na volný noze zkoušíš zadarmo, hmm. Les, kdy zkoušíš většinou necelý dva měsíce, někdy te, když někdo nemá čas nebo nemůže, tak zkoušíš ještě díl a potom teprve hraješ a vlastně když prostě řekneš nějakou tu sumu, za kterou hraješ to představení, která může vypadat nějak jako horentně, tak ale zjistíš, že vlastně, když by se tomu představení mu nedařilo, tak vlastně to, co by normální člověk dostal jako výplatu v práci, kterou ty jsi nedostal za ty dva měsíce, tak než vůbec se dostaneš mm -hmm. na to, že jsi prostě to zkoušel zadarmo, tak na ty peníze na nulu, tak to trvá nějakou dobu a nedej bože, když to představení se trochu nepovede, mm. nebo je COVID, nebo se to představení nelíbí, tak vlastně zjistí, že taky se může stát, že budeš hrát půl roku jednou měsíčně a vlastně Furt neviděl žádný peníze, jestli jsi v záporných hodnotách. A lidi ti řeknou, to je neskutečný, za, jaký typ, za toho psání najviště si za ho hodinu a půl dostaneš takovýhle prachy a ty jim nevysvětlíš, že to je jinak, jo. A potom samozřejmě zase z druhé strany, já nevím, jedna z těch brigád, co jsem dělal, tak byla někde ve spolaně Neratovice, kdy jsem příklepem vytloukal vzduchotechniku ze, ze stěn. A teď to máš jako, že se ti nenapočítá příjezd, pauza na oběd a zjistíš, že jsi tam za 10 hodin za 15 korun, ale jakože že jsi úplně zničený, což není, že si stěžuju, jenom říkám, že to opravdu jako vypadá divně, že máš jako dvakrát menší peníze než za dvouhodinový představení, ale zase říkám, že. Uh, tam to si zkoušel zadarmo. Je to prostě, je to mm. takový, nedá mm. se to takhle jako posoudit. Jo. A vlastně všechny ty názory těch lidí, že jako ty herci, že jako si žijeme na vysoký noze a tohle, tak jsou devalovaný tou neznalostí toho oboru nebo toho principu, jak se to zkouší. Znovu říkáme, to je nějaká sociální bublina. Pak je ovšem věc, že říkal jsem to nedávno v nějakém rozhovoru, že spousta herců prostě brečelo, že nemají práci, ale rádi dávali na Instagram fotky z malediv, což je samozřejmě na posrání potom. Jo. Takže prostě a ono, jeden takovýhle příspěvek na to hnusný herecký plémě to zahodí takhle na všechny. Ano, jasně. Takže, takže je, kolektivní to prostě, je to takový kretenismus. <laughs> no, kolektivní vina. No. Takže ta doba byla taková, na druhou stranu já jsem se jako spoustu věcí naučil. Já jsem počítal, že jsem dělal asi 13 brigád od různého ježdění ještěrkou, dodávkou jsem se naučil, která nemá zpětný zrcátkou prostřed. Tohle to zavážel jsem nějaký díly do motorů, zahradničil jsem, tu jsem stříhal. Prostě jako různě, různě spoustu věcí, že jsi tak řekl, že vlastně ti ten covid přived k tomu, aby si zjistil, jestli jsi manuálně zručný nebo ne. A u té manuální práce, to znáš sám určitě, když někdy něco takového dělá, že ti třeba běží v hlavě jedna nebo dvě myšlenky jenom do kolečka. Takže člověk se i tak jako vyzenuje trošku, mm -hmm. že, že to. No. Takže prostě vlastně bylo to neskutečně dlouhý, bylo to neskutečně mm -hmm. podle mě nespravedlivý a vydělečný myslím, celý ten, tady ta sranda, ten covid, ale na druhou stranu, když člověk si z toho vysaje vždycky něco, co bylo jako pozitivní, tak, tak určitě se tam dalo prostě spoustu věcí jako dělat, že se něco naučil nebo zjistil. Ty jsi ale ještě předtím, tuším, dělal 12 let za barem? No, 12 nebo 15, nevím. No. <těk> jo, to jsem dělal, to jsem dělal, jakoby nedělal jsem to čistě, uh, že nebylo herecká práce, ale bylo to takový zblázněný, že pardon, <těk> <laughs> bylo to takový zblázněný, že, že mě to fakt jako bavilo, jo? že mm -hmm. prostě hlavně mě bavilo, tenkrát bylo dost trendy naučit se házet flaškama, prostě prskat nějaký ohně, takže tohle to bylo show, že mě to, měl jsem to moc rád a bavilo mě, že jsem dělal v různých těch barech jo? a bavilo mě ta kultura kolem toho, prostě ta mixologie těch drinků, byly dvě cesty vždycky, buď to ty lidi ojebávat, anebo jim dávat trošku víc a oni se vrátí a tak já jsem byl teda vždycky ta druhá cesta, že ať radši s tím člověk dopře a udělá si z těch lidí hmm. gasty, což se docela dařilo nějakým způsobem a dneska už to dělám jako, že taky někdy jdu za ten bar, ale tak jako pro nebo když má někdo na protože ono pak už je moc otázek a moc odpovědí, což už je takový divný, ale každopádně super doba. Bylo to to. Nehledě na to, že i se tam dali, sice se moc z toho nenaspal, ale dali se tam jako vydělat i vlastně docela hezký peníze. No ale přesto všechno, nesetkával se s, tehdy s těma otázkama přesně na účastníky zájezdu další věci. Proč tenhle ten slavný je teď tady za tím barem? No, uh... Nebylo to tak častý, protože já jako myslím si, že moje sláva jako ne, nesahá nějak, jako daleko sáhle, jo. já budu vždycky bukovice z účastníků, anebo ten, ten, ten z těch rebelů, ale moc lidi neznají moje jméno. Ale, uh, takže ty lidi, i když mě třeba viděli za tím barem, tak uh, si často jako to nespojili, že bych, že prostě Ježíš, to spíš si říkali, eh, odkud já ho znám, nebyl si v šumperku na diskotéce minulý týden, že no, ty říkáš byl, no a tak, ale uh, vím, že jednou, jednou jsme dělali v baru postel nějakou party pro nějaký řidiče tyráku, že to bylo úplně bizar. A tam za mnou přišel nějaký pán a říká, co ty děláš? A já říkám, já tady normálně pracuju. A on, jasně, takže za to máš prostě 10 tisíc za hodinu, jasně. A já říkám, nemám, já tady jsem normálně, mám tady směnu. Tak pán odešel a pak se vrátil za chvíli a říká, já už vím, to by to tady patří. <laughs> <A> říkám, no, <laughs> měl úplně jasno. <laughs> no, měl jasno, no. Takže jenom tím si říct, že vlastně a potom teda by tady těch otázek jako dneska už by bylo víc, proč, proč to je hmm. a jako máš, jako jedny ty otázky jsou jakoby, aha, tak máš tady od majitele nějaký hrozný peníze jasně. a druhý otázky jsou zase, máš to zapotřebí, Jo, to vím, že jednou za mnou někdo přišel, to se v James Deanovi, přišla za mnou jedna nejmenovaná, taková poloslavná herečko, moderátorka a tam mi říká, co tady děláš? A já říká, co tady děláš, už to nehraje? A já říkám, hraje, já jsem tady rád. A ona mě tak chytla za ruku a říká, mě to říct můžeš, já to nikomu neřeknu. A já jsem říkal, tak jsem ti to už řekl, no, prostě hraje to furt, ale by ještě mě to tady baví Nekeci. No, tak tak. No, já měla radost. No, no, no. Ty jsi zmínil, výměnu manželek. Mm. Šel bys do toho dneska? Ještě ne, znovu? Ne, no. Už nikdy? Mm -mm. Co ti to vzalo, co ti to dalo? Hele, uh, tak uh, to, co jsem říkal, že já jsem tam chtěl prostě ukázat, že že ty práce nějaký, což tam možná není. Pak, pak bylo dobrý to, že vlastně to uh, ty ohlášky, jako pojďte do toho, tak byly uh, byly Taky jako v tom, že já jsem zrovna shodou okolností chvíli předtím viděl nějaký díl s, s panem Stropnickým, mladším. A a, a, partnerem. Jo, a právě, že to vypadalo hrozně jako dobrosrdečně, A oni mm -hmm. právě měli koncept, že nám neřeknou, s kým tam budeme ale že nám řekli, že prostě tam nebude žádný hardcore, že vlastně, že jak, ta, jak už to je vyčerpaný trošku, hmm. tím, takže chtějí šokovat tím, že je to hezký, hmm. jo, že prostě už to není fuj, který prase prostě tady nemuselo prach, ale aby to bylo právě milý, jo, což do určitý míry se povedlo, bylo za to samozřejmě i docela hodně peněz na, na to, že byl ten covid, takže... Takže jo, váhání ho tam bylo hodně samozřejmě, je to takový jako divný, ale věděl jsem, že to nebude jako nějak úplně šouplý, že spíš můžeš tam přes tu televizi něco říct. Znovu říkám, že se to vysílalo tak pozdě, že to bylo jedno, ale jako zážitek dobrý, ale myslím si, že kdyby nebyly ty okolnosti, ten covid a tohle, ty věci, takže že bych asi tam nechtěl mm. úplně, mm -hmm. nemám to jako zapotřebí tohle. Samozřejmě lidi se na to koukají z různých směrů. Dobrý je, že spousta lidí, co říkalo, že jsem se úplně zbláznil, že to to ne, tak pak když to viděli, tak říkali, že to bylo úplně v pohodě. Tak snad jo. No. No. Ale furt to je, někdo ti leze do bytu, někdo má to klíče od bytu. Je to takový, jakoby máš doma někoho, koho neznáš. Koncept je vymyšlený chytře, že vlastně sedm dnů je v pohodě, deset už je k***vsky hodně. Hmm. Takže protože těm lidem se začne stejskat po dětech, věcech jsou nervózní, už ve všem vidějí něco, že je jakoby na což samozřejmě je záměr, že no, to je jasný. A, takže to bylo jako tak... Přišla krize nějaká tam? Jo, jasně jo, že jo, ale jako nic, nic velkýho, jenom cítíš, jak ty lidi už jsou, hmm. už jsou jakoby, že těch deset dnů je hodně no, docela. Víc hmm. to nevypadá no. Kromě divadelního představení, na co nás můžeš pozvat? Nebo co teď čeká novýho, hezkýho? Teďka zrovna dneska, dneska točím film, který se jmenuje Sladký život, režíruje to Tomáš Hoffman, který kdysi dělal producenta s panem Bírmanem na účastnicích zájezdu. Aha. A on takhle si mě zven no, do těch svých filmů, už teda mě nedává moc jako velký role, dává mě jako menší, tak teď jsem to už jakoby Teď už je to ve špičce, protože moje postava se jmenuje Padlý bík bíťák a mám jednu větu, myslím, že říkám, pojď, nech to, psovi nebo něco, ale to já zase jako rád udělám, že to je jako takový kameo, taková sranda, to je, tak to točíme. Teďka nevím, kdy to bude mít premiéru, ale snad to bude hezký, protože v tomhle týmu se jim ty filmy docela dařejí na poměr těch českých komedí, hmm. na poměr cena výkon. No a měl bych točit nějaký klip, pro zpěváka Lásku, mm -hmm. má takový mm -hmm. hezký, hezký nickname, pro který už jsem točil klip, tak teď bychom měli dělat novej v říjnu. No a jinak hraju furt jak prdlej a příští rok bychom měli točit v prázdninách, co jste asi třetí sérii, mm -hmm. což je takový celkem milý, vlastně to zase ten Ruda Merkner, co napsal ty, uh, to vyprávěj. No a uvidím, no, ještě něco, co se bude dít. No. Necháš se překvapit. No, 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 no. no tak my ti přejeme hlavně, ať všechno funguje, ať se daří, hlavně zdraví. Ať jsi šťastný, spokojený. Dobře, děkuju. A děkuji, že jsi by. přišel. Tak jo, tak... Díky, Míro. Díky. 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 Tak, jo. tak, to byl náš dnešní host, Míra Nosek. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.